Zdravíčko, tak jsem tady s dalším dílem. Jak vidíte, jak jsme minule končili, tak se rozednívá. Podívám se, co na to stromy. Stromy jsou dva, a co na to obilí. Obilí už pomalu roste. Až bude zralé, tak bude mít nahoře takové černé útvary. Ono se to těžko popisuje. Jak vypadá zralé obilí. Když ho sklidím teď, kdyby ho teď posekal, tak mi vypadnou akorát zpátky snad ty semínka, ale vlastně nic se mi nenamnoží, nedostanu vůbec obilí a maximálně teda dostanu zpátky to semínko. Ale když to sklidím, tak budu mít 80, až to bude plně osazené, tak budu mít 80 kusů obilí, čili více než zase štos. Venku už se tedy snad rozednilo. Půjdem na výpravu. Nemám lopatu. Lopatu mám železo u sebe? Nemám. Na lopatu stačí jedno železo. Ale měl bych mít lopaty a krumpáče bych měl mít radši i té sekiry. Asi radši po dvou. Tyhle věci se totiž snadno opotřebovávají. Už zase nemám ani tyčky. No já tím projíždím jak nůž máslem. Takže si udělám ještě jeden krumpáč, pro jistotu budu mít dva a dvě lopaty, jednu a druhou a i tu sekírku si zdvojím. Tak. Motiku potřebovat nebudu, tu si schovám do bedny, takže železo a motiku, tak. A 64 kamení taky sebou táhat nebudu, když mám 53 kamení a 64 hlíny taky ne. Pískovec, písek, pískovec nepotřebuju, štěrk. Písek a štěrk sebou nosím, protože to jsou ty padající suroviny, které, že když dáte na stěnu, tak oni spadnou dolů. A kamení a hlína ty drží. Hlína se dá rychle stavět i rozebírat, takže například, když stavíte ten výtah, takový ten sloupec pod sebe, tak z hlíny, protože pak stačí lopata, cik, cik, cik a jste zase zpátky dole, když to krumpáčem to kamení, kdybych použil, tak to trvá díl. A písek a štěr, když budu někde potřebovat něco zaházet třeba hluboko, tak můžu jenom to dávat nahoru, ono to padá dolů a postupně to zaplňuje nějakou díru. Případně. Tak, takže jdeme ven, jdeme to zkouknout. Co tak tady, ale... průzkum okolí. Hlavně, že mám ty tlačítka, no, akorát si na ně zvyknout, naučit se je používat. Krávy budu pěstovat asi venku. Je, hele, tady jsou šípy po kostlivci. Výborně, to se hodí do luku a taky ještě ty kosti, ze kterých bych mohl vyrobit hnojivo, bone meal. Kostní hnojivo, či jak se tomu nazvat. Ale zatím ho nepotřebuju a dá se použít, hnojivo se dá použít, takže jdu na, prostě na výlet. Hele, tady další zhořelý kostlivec po ránu a to hnojivo kostní se dá použít k tomu, že se vlastně dá vypěstovat strom nebo obilí okamžitě. Když ho pohnojíte, tak dá to blík a vyroste strom, blík a vyroste obilí. Kosti vlastně teďka teda sbírám, kolik jich mám, 9 kostí, no, to bych si mohl urychlit pěstování. Tam vypadá, že je tak, to vzniklo, to vypadá jako průchod v písku, v dáli. Jak to tu vypadá, kaktus, co to vidím, tam je nějaký oný, vidíte ho se znakem, pyramida, chrám, tak něco. Na to se budu muset ještě podívat do Vikiny, protože to je něco relativně nového. Už jsem to teda párkrát viděl, ale nikdy jsem si nedal tu práci, abych nastudoval, co to je, jak se s tím pracuje, tady ta stavba. Tohle je lidský výtvor, evidentně. A tam jsou nějaké možná truhly uvnitř. Hele, láva, pole lávy, takhle nahoře, relativně vzácná věc. Kdybych měl kyblík, mohl jsem si nabrat lávu do zásoby a tady je uhlí. Jenomže to jakmile vytěžím, tak ta láva tam vtrhne a sebere mi ho. Ale jakož mám písek, tak ho můžu dát tady. Kdyby to bylo hlubší, tak on tam spadne dolů a tu lávu mi je to podobné jak s vodou. Teď jsem vlastně ten blok lávy zrušil a už tam není.
Takže tady máme boudu budku. Ty jo, no pěkně. No fajn, vezmu meč a podívám se dovnitř. Tam je pyramida, jak je vidět. Tak je to velké, takhle. Mám pocit, že to je jenom taková dekorativní věc, že tam jako uvnitř je nádvoříčko a tak, ale že žádné velké věci bych od toho nečekal. Z čeho to je? To si nasekám. To jsou pěkné barvy, i tohle bych mohl. Nevím přesně, z čeho to je. Budou tu nějaké příšery. Tady se nedostanu dolů. Dá se tady vlézt. Jasně. A ještě tady. To jsou jenom výklenky. No, to vypadá, že to je... Aha, ještě nahoru by se dalo. No, tak co když to tady kopnu? To má... To zní jako, že lopata? Ne, je to... Jo, je finta. No, na to asi bude vlna podle zvuku. Tak jsem o ní přišel, když se na ní zkusím... Ještě takhle zkusím, zase to spadne dolů. Ne. A co je to? Oranžová vlna, fakt, no. Ty jo, tak tam je něco a jsou tam bedny. No pěkně, pěkně. Tak to příště, až na studiu vykynu. Tak to bude modrá vlna. To jsou vlny. A co tady ta věc? Wow, to šlo nějak snadno. Vyhlazený pískovec. To bude hezké, až to budu stavět. To je dobrý vandal. Hele, já to potřebuji na barák, jako. Na chatu, na obložení. Vidíte tam creepera? Hlavy creepera? Opracovaný pískovec a vyhlazený pískovec. No pěkně, pěkně. Takže tam dolů se budu pokoušet nějak dostat asi. Ale až si přečtu, co mě tam čeká, aspoň trochu. Myslíte, že trefím domů? Já doufám, že jo, že to bylo tam. Ale teď jsem... Ano, tady je láva. Dobrý. Ha. Tam taky vypadá, že je taková nějaká hranatá věc, ale to asi nebude nic lidského. I když to vypadá jako nějaká studna. No, tak to je taky lidské. Skočím tam. Ano, studna. Pěkně. Ale studní nic není, jenom studna. Zaniklá civilizace v poušti. Pěkně. Ještě jednu činnost bych... Kde to jsem? Tady je ta studna, kde vidlím? Tam je ten, tady je láva, já si myslím, že někde... Tam. Tam tím směrem. Přidáme do kroku, zoom, jedem, jo jo, to bude ono, vajíčko, díkes, a ještě jedno, ale blízko kaktusu trefím, au, vyšlo to, nezavadil jsem o kaktus, a další věc, co můžu dělat, je dávat tady všude venku, kolem baráku pochodně, čímž zase osvětlím další plochu, na které tím pádem nebudou vznikat příšery. Nebudu mít kolem baráku příšery. Ostatně nad barák si dám pochodně, ať vím, kde bydlím, kdybych to z dálky v noci hledal. Tak. No. Výprava proběhla. Zase se vyházíme do... Už mám 16 kostí. To by šlo, já si vezmu kosti a předvedu vám. Oranžová vlna, vyhlazené pískovce a předvedu vám, jak se s tím pracuje. Myslím, že z jedné kosti se prostě vznikne 3 kostní moučky, takže si jich uděláme, co já vím, 15 kostních mouček. Kosti můžu zase vrátit. A na stromy to... A už máme 3 stromy, nice. Zase vzdálenost 2 od kraje, to je ten, co jsem otypoval, jasně.
No. Dobře, takže vzdálenost 2. Takhle napřímo je OK. A nebo takhle taky 2 a 2 jakoby. No. Dobře. Tady to roste a tyhle už jsou zralé. Tady ta je zralá věc a musíme, já třeba vezmu jeden rožek, čímž ovlivním pokus, tak ne, já vypěstuju nějaký, který je blízko, které mi je jasné, že by stejně vyrost. Blik. Ještě není zralý, tak ještě jednou. Blik a je zralý. Blik a je zralý. Blik, ještě není. Blik a je. Já ho musím mít nahoře takové hnědé s černýma tečkama. Blik, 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 tak. No je to zralé, ještě ten si dozraju, tak a teď mám okolo všecko zralé. Tak to prostě sklidím, vidíte, z toho lítají otepy, otepy zrní. A schválně, když to teda pozbírám, tak ono jich bylo 3, 6, 8, když je to spadlo do vody. Bylo jich 8, 8 políček jsem sklidil a mám 16 semínek, dvakrát tolik a 8. 8 pšenice, že? Je to pšenice a semínka, jasný. Takže z těch semínek to znova zase zasadím. Ať mi to pokračuje ve vývoji. A získal jsem teda další, můžu dokončit můj okruh okolo zdi. Tak. A dáme, a jdeme druhý ještě, už mám jenom 2, stejně jich tolik nemám, tak, ale to pomalinku půjde. Mohl bych zase teďka to ještě tou moučkou namoučit a hned sklidit a ještě teda tím pádem, tak už došlo, ještě teda tím pádem zasadit, další 3 semínka mi to hodilo, 1, 2, 3, tak, dobrý, dobrý, takže pěstuju si pšenici. Časem pak budeme moct udělat automatickou sklizeň. Zmáčknu tlačítko, vylije se voda, vyplaví zralou pšenici, která ta voda ji odnese do jednoho místa, kde já ji pozbírám. Pak už jenom ovšem to stále nejde automatizovat, budu muset ručně obejít a zasázet zase. Co stromy? Pořád 3. Pěkně husté. Takže myslím, že budeme zase končit úspěšně. Ano, už je noc. Úspěšně máme kytkárnu a stromkárnu. Dneska to bylo takové ospalé, mám pocit, tak sorry, příště se zkusím trošku víc vypsychovat předem, abych byl trošku hyper a mám plnou bednu. Zas bude čas, příště si postavím sklad, kde bude několik beden a rozdělím si to do beden podle oblasti. Už toho začíná být moc. Takže se mějte.